Real Steel Sidus je příbuzný s modelem Terra a oba dva poskytují kromě ergonomie i, jak se píše, vysoký výkon. Ono, že je to takový zvláštní, ono je to spíš způsobený překladem z angličtiny. Je tím myšlena spíš robustnost. Jsou tady ty velký montážní prvky, čep a tady ten šroub na konci. To se mně moc líbí. S tím přišli první Číňani. Používá to Real Steel, Stedemon, Bestech. Teď jsem měl v ruce i Steel Wheel s podobně velkým makrytkama čepů. Tohleto specifikum těch dvou velkých šroubů, to snad kromě Real Steelu dělá asi jenom Stedemon. Ale schválně se podívejte na některé starší nože, kde byl takovej šroubeček jenom. A dneska už to přebírají i vyhlasní výrobci. Zajímavostí toho nože je, že je luminescenční, a to nejen tadyhle ten backspacer, ale i v tom karbonu jsou přidaný vlákna, který svítí. Já schválně zkusím hlasnout, jestli vůbec něco uvidíme. Teď už je trošku vidět, že to světýlkuje. No teď malinko, já jsem ho málo nasvítil. Takhle. Je to málo patrný. On byl v krabičce dlouho, asi by se musel nasvěcovat díl, aby to bylo lépe vidět. Může se to hodit, pokud ho někde ve tmě ztratíte, jinak nevím, jaký by to mělo mít význam. Bohužel, pokud ho nebudete celý den používat na sluníčku a pak ho nestratíte před setměním, tak to je k ničemu, protože když ho vytáhnete z kapsy, tak moc zářit nebude. Ale je to hezký, to sympatický. A ten karbon vypadá moc pěkně. Bez ohledu na tom, že v něm jsou luminescenční vlákna. Slovo Sidus jsem dal do překladaše a našlo mi to estonštinu. Má to být soudržný po estonsky, ale žádný další estonský kořeny tohle nože jsem nenašel, jestli tam je nějaký designer, který by ho navrhoval a byl by z Estonska. I to je možné. Plochá, bodavá čepel.